that's around next corner. Vítám vás u dalšího videa, já jsem Petr a dneska se blíže podíváme na novinku v podobě nekompromisního tabletu od Samsungu Galaxy Tab S4. Dalo by se říct, že celé kategorie tabletů už vlastně nějaký rok kraluje Apple se svými iPady, ale Samsung to v souboji o pomyslný trůn zatím ještě nevzdává a přichází se svým nejnabušenějším modelem Tab S4, který má nabídnout jen to nejlepší. To už potvrzuje vlastně samotné zpracování tabletu, kde výrobce vsadil vlastně na podobné zpracování jako u svých telefonů. I zde tedy je skleněný předek i záda, kovový rámeček a vůbec tenké tělo. Inspirace telefonu je pak vidět i zepředu, protože spod displeje zmizela všechna tlačítka, včetně čtečky otisků prstů. Toto zabezpečení zde nahradil modernější skener obličeje, který pomalu ale jistě čtečky otisků prstů začíná vytlačovat. Skener zde funguje přesně, o tom žádná, ale jelikož tablet povětšinou držíme dále od obličeje než právě telefony, tak odemykání trvá někdy déle. Říkám si tedy, jestli to odstranění čtečky otisků prstů nebylo možná unáhlené. Odstranění tlačítek spolu se stenčením rámečku dalo vzniknout spoustě místa a došlo tak k výraznému zvětšení displeje. Máme tu tedy 10,5-palcový Super AMOLED panel s rozlišením 2560x1600 pixelů a displej tak nově zabírá téměř 79% celé přední plochy. Panel jako takový se pochlubí krásně sitými barvami a hodně dobrými pozorovacími úhly. Maximálně asi je také dobrý, ale není to tak skvělé jako u Note 9. Jinak tu ale vlastně máme ten stejný panel, který známe u telefonu, jen tady téměř dvakrát větším provedení. Kvalitu a velikost displeje jsem ocenil nejvíce především při sledování filmu. Na to je to prostě parádní. Na hraní her to také není špatné, ale právě kvůli těm tenčím rámečkům se během hraní tablet nedá kde a jak pořádně uchopit. Zamrzala mě také absence funkce Always on displeje a také mi tu chyběla notifikační dioda. Samozřejmě zde nesmí chybět ani podpora pera S Pen, přičemž citlivý displej umí reagovat hned na 4096 různých úrovní tlaku. I sebemenší změna sklonu se tedy projeví v tloušťce tahu, což uvítají zejména ti z vás, kteří na tabletu pravidelně používají programy jako Adobe Sketch a podobně. Toto S Pen se designem výrazně liší od toho, které známe od telefonu z řady Note, vypadá více jako skutečné pero a není ho potřeba nabíjet. Jeho funkce jsou ale dost podobné a umí tak vytvářet poznámky na vypnutý displej, umožní bezdotykové ovládání, vytváření GIFů, kreslení omalovánek a podobně. Kromě S Penu si ještě k Tab S4 můžete přikoupit tuhletu QWERTY klávesnici, která využitelnost tabletu posouvá vlastně ještě o něco dále. Ke klávesnici dostanete rovnou i kryt, díky kterému můžete tablet postavit a v tu chvíli už Tab S4 opravdu tak trochu vypadá jako takový kompaktní notebook. Klávesy jako takové jsou nízko posazeny a mají poměrně tichý chod. Na klávesnici se mi psalo lépe, než jsem původně očekával a díky dobrému rozestavení jsem se docela úspěšně vyhýbal i překlepům. Sice to není žádná herní klávesnice, ale na nějaké sepisování dokumentů a četování je to myslím ideální. Hodně dlouho jsem se ale zvykal na QWERTY rozložení, které je tady bohužel natvrdo. Na poměrně malou plochu se ale výrobci podařilo vtěsnat šipky, caps lock i dva shifty. Už tu ale bohužel nezbylo místo na českou diakritiku. Ta nejenže na klávesách zcela chybí, ale dokonce jsem ani nepřišel na to, jak ty háčky na klávesnici napsat. Pokud jste tedy na Tab S4 plánovali napsat román, tak si zatím budete muset vystačit pouze s virtuální klávesnicí, protože ta fyzická to prostě bohužel neumí. Naopak velkou pochvalu si výrobce zaslouží za to, že přímo do tabletu integroval konečně desktopové prostředí Samsung DeX. To na tabletu funguje právě nejlépe společně s klávesnicí a připojenou myší. O DeXu jako takovém připravuji samostatné video, takže jestli máte na tento systém nějaké otázky, tak se neváhejte ptát v komentářích. Samsung DeX je vlastně také jedinou pořádnou systémovou změnou, která zde proběhla, pak už je to vlastně při starém. Mobilní systém má pak tedy standardně na starosti osvědčený Android Oreo s domácí nastavbou Samsung Experience 9.5. Jestli jste v posledních dvou letech používali nějaký novější telefon od Samsungu, tak tady budete vlastně jako doma. Nastavba nabízí několik vlastních tapet, ikon a funkcí. Hodně jsem si na takto velkém displeji užíval možnost pracovat ve více oknech, což má v případě tabletu o poznání větší smysl než právě na telefonu. Optimalizace systému je super, vše šlape plynule a bez sekání a musím říct, že sázka na klasiku se tedy v tomto ohledu určitě vyplatila. Už standardně věnoval výrobce velkou pozornost také audiu
A nezapomnělo se tedy na otvor pro 3,5 mm jack, který, jak už všichni víme, se pomalu, ale jistě stává nedostatkovým zbožím. Hlasitý přednes má pak na starosti rovnou čtveřice reproduktorů, které jsou ve srovnání s předešlým modelem dvakrát výkonnější a umí se přizpůsobit orientaci tabletu. Nově tu pak dále nechybí ani podpora prostorového zvuku Dolby Atmos. Výkon má na starosti 8-jádro Snapdragon 835 a 4GB operační paměť. To je vlastně loňská kombinace, kterou jsme mohli vidět u všech špičkových vlajkových lodí, což vlastně na první poslech není vůbec špatné. I přesto ale musím říct, že v roce 2018 bych chtěl letošní specifikace, a nikoli ty loňské. A to zejména u zařízení, které stojí téměř 20 000 korun, což je vlastně stejně jako některé letošní vlajkové telefony. Ještě více mě ale mrzí interní paměť. Podle mě 64 GB je na takový multimediální stroj opravdu hodně málo. 128 GB interní paměť by tomuto tabletu určitě slušela více. Vždycky je tu samozřejmě možnost použít paměťovou kartu, ale za tuhletu cenu by jsem chtěl mít vyšší paměť už v samotném základu. V takto velkém tabletu pak nesmí chybět ani velká baterie. Kapacita 7300 mAh slibuje minimálně denní výdrž i při vyšší zátěži, a to mluvím o hraní her a sledování filmů. Výrobce dokonce proklamuje až 16-hodinovou výdrž nepřetržitého sledování videa. Je pravda, že fotoaparát není u tabletu zase tak klíčový jako třeba u vlajkových telefonů, ale zase na druhou stranu, když se tu bavíme o zařízení za téměř 20 000, tak asi chceme kompletní balení právě i s kvalitním foťákem. Zde se o fotky tedy stará jeden 13-megapixelový senzor se světelností f1.9. Denní fotografie se pochlubí pěknými barvami, dobrými detaily a hezkou ostrostí. Základní clona zde funguje také dobře a z foťáku tak můžete vyloudit i poměrně pěkné fotky s rozmazaným pozadím. Dynamický dosah je ale pouze průměrný a někdy tu jsou tendence scénu přisvětlovat. Stejně tak průměrné jsou i noční fotografie, kterým asi nejvíce škodí špatné doostřování a velký poměr digitálního šumu. Profesionální zrcadlovka to tedy rozhodně není, ale na poměry tabletu jsem byl s fotoaparátem celkově spokojen. Fotoaplikace je v porovnání s tou, kterou známe z telefonů, téměř k nerozeznání. Nechybí tu režimy jako HDR, panoráma anebo takové ty AR masky na obličej. Nově tu pak můžeme najít i funkci Bixby Vision, která v reálném čase umí překládat daný text, načítat QR kódy anebo podle fotky zjistit, kde se přesně nacházíte. Videa umí TAP E4 natáčet až ve 4K při 30 fps a to samé platí pak i pro Full HD videa, která ale navíc můžete pořizovat i se stabilizací. Absence 60 fps mi u 4K nevadí, ale u Full HD videí už bych těch 60 snímků viděl rád. Selfie kamera nahoře nad displejem má pak 8 megapixelů a natáčí až ve Full HD. Fotografie v podání předního foťáku jsou tak akorát dobré na selfiečka. Samsung Galaxy Tab E4 je tedy každým souhlem opravdu top tablet v kompletní výbavě. Je lepší, výkonnější a všestrannější než jeho předchůdce a spolu s integrací DeXu je to vlastně takový mini notebook na cesty. Nejvíce mě asi zamrzely loňské parametry v oblasti výkonu a interní úložiště, které je na takovou vlajkovou loď mezi tablety opravdu směšně malé. Jinak jsem byl ale spokojený a pokud hledáte stejnou nekompromisní alternativu odpovídající nadupaným iPadům o teplu, tak tenhle androidí Samsung Galaxy Tab E4 je skvělým adeptem.